Starší žáci florbalistů Rožnova hostili v prvním ze dvou utkání čtvrtého kola krajského přeboru doma Slavice. V úvodní třetině gól nepadl. Zpočátku se domácí, hrají ve žlutých dresech, jen bránili útokům hostů. Gólman mladých Sršňů Rysl musel předvést několik dobrých zákroků, aby uhájil čisté konto. Rožnov se poprvé dostal ke střele až ve druhé polovině třetiny, kdy na branku doma Slavic vypálil Růčka. To druhá třetina byla mnohem zajímavější. Od vhazování uplynulo pouhých 14 vteřin a Rysl inkasoval první gól. Za hosty skóroval Grác. Půl minuty na to lovil míček ze své sítě po druhé, tentokrát jej prostřelil Jakoubek. Po rychlých brankách se tempo utkání zvýšilo a domáci se začali více tlačit dopředu. Rumplíková dobrá střela ještě v síti hostů neskončila. Ve 21. minutě se obrana doma Slavic snažila dostat míček od brány. Ten se od hokejky po ruby odrazil přímo k Rebrošovi, který jej pohotově poslal za záda gólmana hostů Červenky. Úspěšný střelec mohl ke konci třetiny srovnat skóre, ale tentokrát mířil vysoko. Na druhé straně Rysl zlikvidoval velkou šanci hostů. V posledním dějství padla jen jedna branka, bohužel do sítě Rožnova, který tak prohrál s doma Slavicemi 1-3. Nedařilo se mu ani ve druhém domácím zápase s Havířovem, v něm prohrál vysoko 3-12.